Takže čau lidi, možná znáte už tady tento balónek z toho minulého videa, jak jsem ho tam natáčela i z tu Ainu. Jsem tu Ainu vyhodil z okna, protože angličtinu fakt nemám rád. No to je jedno, prostě jo. Je to, jako koupil jsem ho v Kropi, jo. Určitě víte, kde je Kropa, samozřejmě, protože jako kdybyste to náhodou nevěděli, tak je to ve Velké, jak je benzínka, tak tam naproti takový ten domeček. A jo, teď mě potom leze mravenec, to je jedno. A hodí jako on mega dobře skáče, jo. Koupíte si ho normálně za 60 korun v Kropě, klasika úplně. Jako to má být spíš jako pro psa, ale jsem to koupil pro sebe, protože to prostě jsem mega chtěl, jo. Včera jsem to viděl, ale to bylo za 30 euro, vole. To se posrali, vole. Ty prostě, jo, to bylo na Slovensku na Mijavě, včera jsme byli na Bartokasu. Ale dívejte se lidi, jak to úplně jako vysoko skáče prostě. Ale to jsem hodil úplně, to jsem s tím vůbec nehodil, prostě to, jako, kdybych jsem s tím třísknul, tak by to letělo až, já nevím, jak je náš barák, jo? Jo, tak vysoko prostě, ono to skáče jak magor, hoši. Já jsem s ním dneska málem prorazil to, prostě takové plastové, nevím, něco jsem s ním málem prorazil, prostě a jako lidi, jako je to mega dobré, protože to stojí jako 60 korun a jako prostě jinak by to stálo 30 euro, vole. Jo lidi, prostě kupte si to, nebo jako já vás nenutím do toho, abyste si to koupili, ale jako je to dobrá věcička. Jo, takže to bylo všechno pro dnešní video, takže čus.